Já bych chtěl přivítat našeho extra super hosta, kterýho jsme vám sem přivezli, který kdyby jsme tady nehráli my, určitě by on tady hrál stejně, protože my jsme spolu zakládali první kapelu a ne asi poslední. A je to Michal Ambroš. Jasná páka hudba Praha, český srdce, ne, promiň. Já myslím, že David je přehnaně optimistický, že to byla první a poslední. Dáme si pal odsud hajzle, že dneska sice není bohužel 21. srpna, ale včera bylo. No a ta stará Vaška samozřejmě platí pořád. Pro mě. Obzvlášť dneska. Dneska a na Ukrajině třeba. Děkuji Davidovi, že se mě snaží pořád uvízt do života a jako bonus teď přidáme takovou písničku, kterou Jasná páka loni vydala jako single a možná, že ji budete znát. Jmenuje se Konec nočních toulek. Díky, Raďáku. Thank you.
se nepřítulávat. A oba pořád milujeme. A bude pořád srdco pát. Zakresli na zem bruch přijdou, rozdělíme si byt. Ty budeš čekat na frajery, já budu tiše pít. Tak jestlíme se kruh přijdou, rozdělíme si byt. Ty budeš čekat na frajery, já budu tiše pít. Já budu tiše, zakrstí na zem bruch.